Zdravíčko. Neruším. Vilém 10, nechoďte na kopec. Zůstaňte pod kopcem. Zdravím. Zdravíčko. Není čára, co bylo otočené jako chrbtom, jo, jak to jako nevadí. No, jako buďte rádi, že jsem jako zastavil, jo, měl se tu. Dáte mi to oblečení? Já ti něco dám. No, ne. Au! Tomáš, za to, že si posielali fotky, ty demen. Ešte raz niečo také urobíš, alebo niečo také vôbec napíšeš. A že i fotky sa neposielal. Ešte viacej. Au! To je jedno, ale vyhrozoval si, že budeš. Už sa s váma nebavím! Nebavím sa s váma! Ne. Ne. To si neurobila. Si neurobila toto, dúfam. Sekunda. Ne. Balíme šunky. To si fakt toto urobila. No to som urobila. Hlediska by to nemělo být, že jo, ale člověk by měl zkusit, že za... To neplatí logické zákony v tomto městě. Ne, neplatí, že jo. Hola, me llamo Tito. I good model for you, bro. Your brother take this. Hey, Vergon! I wanna tell you something! Ah! Ah! La mala rifa! Ne! Ne! Cerote! Kolego, jdu za váma, tady stejně piču vidím. Jo. Jau. Přepadl jsem přes palubu. V pohodě. Jakoby. Za zádu je to ideální. Chcete pomoct? Dobré, dobré. Flow like water, so I'm going mainstream.